Do fasády Národního muzea v Praze jsou vepsána jména mužů, kteří vytvářeli historii naší země. Připomeňme si jejich osudy. Všechno nechť volně jen plyne. Buď násilí vzdáleno věcí. V roce 1613 přichází do Heidelbergu 21letý mladík. Chce studovat na univerzitě tohoto hlavního města kalvinistické Falce. Zdejší univerzita patří mezi ty vyhlášené a mladý student, Komenský, se zde stal posluchačem bohoslovecké fakulty. Tou dobou uplynulo už na 50 let od skončení památného Tridentského koncilu, svolaného i na přání Karla V. Tento španělský král a římský císař, vnuk Maximiliána I., se snažil najít řešení náboženského rozkolu mezi katolíky a protestanty. Valných výsledků však nedosáhl. V Tridentském domu byly naopak již po Karlově smrti přijaty dekrety potvrzené papežem, které přinesly nástup evropské protireformace v 16. a zvláště pak v 17. století. Následky nenechaly na sebe dlouho čekat. Nenávist mezi stranami pod jednou a pod obojí, mezi katolíky a protestanty, ale také mezi luterány a kalvinisty vzrůstala. A na základě všech těchto skutečností můžeme říci, že osobnost formátu a ambicí Komenského vstupovala skutečně na nelehkou životní dráhu. Biskup jednoty bratrské, pedagog, vědec, spisovatel. Slyšeli jsme o něm už mnohokrát, proto si jen stručně připomeňme počátky jeho života. Narodil se v roce 1592 na Jižní Moravě, a to ve vsi Nivnici. Své rané mládí strávil v Uherském Brodě, ale záhy osiřel, zřejmě v roce 1604, a poté žil u své tety ve Strážnici. V letech 1608 až 11 vychodil bratrskou školu v Přerově a poté se odebral studovat teologii do Herbornu a Heidelbergu. Já jsem urazil cestu z Heidelbergu do Prahy zcela sám a pěšky, zabezpečen průvodem anděla strážného a pevným zdravím. Komenský se posléze stává knězem jednoty bratrské a od roku 1618 vede bratrský sbor ve Fulneku. Po prohře stavů na Bílé hoře se musel skrývat. Ve Fulneku dokonce veřejně pálí jeho díla za účasti školáků a pod vedením kapucína Bonaventury. Jana Amose v době těchto tragických událostí postihly i osobní ztráty. Zemřela jeho první žena a dvě děti. Z této těžké situace pramení útěšné spisy Truchlivý a Labyrint světa a ráj srdce. Kritizuje zde současné nešvary, aby jediný útulek před všemi nepravostmi našel ve vlastním nitru a v odevzdání se Bohu. Ve službách jednoty cestuje Evropou. Začíná organizovat bratrský exil a podílí se také na záchraně kralické tiskárny, která byla převezena do Slezska. V roce 1627 je v Amsterdamu vydána jeho slavná mapa Moravy. Tehdy se začal také zabývat otázkami výchovy a výuky mládeže.
začaly se rodit jeho slavné didaktické spisy. Pronásledování pro víru dál sílí a katolictví je prohlášeno za jediné dovolené náboženství. Komenský je však přesvědčen, že jedinou cestou je náboženský smír. Jak později adresoval francouzskému králi, jestliže budeš chtít bránit náboženství krví, mučením nebo zlem, potom se ono již neubrání, nýbrž poskvrní a zneuctí. Nic totiž natolik nezávisí na dobrovolnosti, jako právě náboženství. V roce 1628 odešel do polského Lešna, jednoho ze středisek českých exulantů, kde prožil během tří pobytů 19 let. Působil zde jako učitel na gymnáziu a také jako sekretář a archivář a nakonec i biskup jednoty bratrské. Přitom napsal řadu pedagogických děl, Informatorium školy mateřské, Brána jazyků otevřená a dokončil českou didaktiku. Komenský se na svých cestách dostal také do Anglie, kde vydali jeho pansofické vševědné dílo Předchůdce vševědy. Další cesty jej vedou do Hágu a Leiden. V Holandsku polemizuje s filozofem Descartesem, snaží se zapojit se i do politického života, navštěvuje Stockholm, kde debatuje s královnou Kristínou a s kancléřem Axelem Oxenstiernou. Ovšem v roce 1648 uzavírá katolická a protestantská část Evropy Westfálský mír, který znamenal konec všem nadějím exulantů na návrat do vlasti. Silný pocit zklamání a frustrace, který Komenský tehdy zakoušel, vložil do svého spisu Kšaft umírající matky jednoty bratrské. Čekalo na něj však ještě mnoho práce. Pobýval v Lešně, v Elbinku a v roce 1650 se na pozvání knížat Rákócíů odebral do malebného uherského Šárošpataku. Právě tam se mu dostalo příležitosti uskutečnit svůj projekt pedagogické reformy a ověřit své myšlenky v praxi. Komenský touto cestou sledoval i politické cíle. Rákočijové patřili k nepřátelům Habsburků a mohli prospět české věci. Jan Amos se podílel na zprostředkování sňatku knížete Zikmunda s dcerou někdejšího českého krále Fridricha Falckého. Čtyřletý pobyt v Šárošpataku byl zpočátku naplněn nadějemi. Posláním naší didaktiky od začátku do konce bude hledat a nalézt způsob, jak by učitelé méně učili, ale žáci se více naučili. Aby ve školách neměl místo křik, pocit ošklivosti a vědomí marné práce, ale aby tam vládl klid, potěšení a spolehlivý prospěch. Komenský zveleboval zdejší latinskou školu, kde uplatňoval své didaktické záměry. To vše pod ochranou svých knížecích příznivců. Vychází zde první výtisk knihy Svět v obrazech a ve škole i na zámku se hraje divadlo podle pedagogického spisu Schola ludus, škola hrou. Komenský tak chtěl využít divadlo pro oživení zájmu studující mládeže a i učitelů
A byl také názoru, že divadlo je důležitou školou pro život a že proto hra na jevišti znamená do jisté míry přípravu pro životní situace. Jsme velmi rádi, že vás tu dnes vidíme, my, školský hlouček, který se pod ochranou Boží a nejvyšší kněžny na tomto našem Parnasu těšíme s můzami a gráciemi. Každému z vás bude dnes nastaveno zrcadlo, němž bude moci spatřiti, jaký by měl býti a zda takový opravdu je. Tak začíná prolog ze školy hrou, část šestá. Na neštěstí mladý knížecí pár brzy zemřel. Kněžna matka Zuzana Lorántfy byla často daleko a Jan Amos musel čelit závisti a nevraživosti kolegů a tak se vrátil do Lešna. Město však zničil válečný požár a Komenský s rodinou stěží zachránili holý život. Přišel o celou knihovnu i většinu svých rukopisů. Dost na rezignaci. Ale on začal nanovo a vydal se do nizozemského Amsterdamu. Byl zde už po čtvrté a jeho činnost vrcholí. Vydává asi 62 děl. Veškeré spisy didaktické, Svět v obrazech, Všeobecná porada o nápravě věcí lidských, Světlo z temnot, Anděl míru, Cesta světla, Jedno potřebné. Jan Amos Komenský zemřel uprostřed nedokončené práce ve věku 78 let v Amsterdamu. Pohřben byl v Naardenu. Svůj odkaz vtělil do spisu Unum necessarium, Jedno potřebné, kde touží po míru a harmonické jednotě v bohatém duševním životě. Všichni na jednom jevišti velikého světa stojíme a cokoliv se tu koná, všech se týče.